servus a vítejte. Ti, kteří nemají rádi pavouky, by se neměli dívat na tuhle epizodu, protože jich tady bude strašně moc. Ti, kteří pavouky mají rádi, by se taky neměli dívat, protože je všechny zabiju. Ne jako z nějaký rozvernosti, nebo že bych si je chtěl připíchnout do vitrínky a zvát potom na sbírku pavouků holky. Je to jenom čistě sebeobrana. Takže jdem se podívat, tady teda se mi... Ty hajzle. Já to říkal. Jako možná... Počkat, ne možná. Tamhle jsem... Ty vole. Já mám zase ty vole, zase problém. Ty hajzle. Díky, to mi je hovnu. Hele, pavouci vole, musím vás sejmout, protože ty vole... Počkej. Já vím, je to hrůzný, tyhle na mě neútočili, ale oni vyrostou a zabijou mě, takže já nemůžu. Nemůžu nic riskovat. Ty vole, jak se mám, kurva? Já musím tamhle, po týhletý cestě. Asi jo? Kurva. OK, vem to. Do prčic. Dobrý. Ty hajzle. Tak, super. Tak, kde pak? Tady odsud jsem přišel. Nebo tady jsem šel. Počkat, je tady něco? Kromě toho obrovského pavoučího píču se... Fuh. Tak. Dobrá. Dobrá. Hej, moment, tamhle je něco. Dupit! Ty hajzle, zatracenej! Blbečku, pliveš vedle. Tak, ale já potřebuju... No prčit, tohle se mi nelíbí. Tohle se mi vůbec nelíbí. Tak, jdeme na něj, já půjču se. To je tady ten pičus. Dobrý. Tak dělej. Dupr! Já se posadím. Ty kreténi, vyjebaný, dopr! Tyva, to jsou čuráci, vole, to je tak vyjebaný. Vem si tohle, vole, blbečku, vole, vypadni! Hele, kreténe, vyjebanej. Tyve, ty jsi kokot. Doufám, že se to už rozjevíš, ty blbečku. Počkej, tady... Tak jak to, že jsem to mohl si... ne, já jsem... Ty vole, kam mám jít, kurva? Moment. Hele, mě se, bedínku jsem malem přehlídl. Doufám, že tam s ní nevyleze žádný pavouk, vole. Hej, to snad ne, vole. Počkat, já jsem teda tady šel úplně zbytečně, vole. Hej. Hej. Pojď sem, vole, kreténe. Jo, tady. Hej, blbečku. Hej, tak seš... Tak seš blbec. Nebo kretén. Jak se... Ty hajzlíku, malej. Hej, už takhle malý. Jo, tohle je sebeobra... No brr, ty pi... To je kokot. Počkej, kámo, počkej. Do prčic, já jsem se neměl brát. Pitičko. Prdele, zasraj zdou. Ty kreténe, vyjebanej. Ty hajzlu, blbečku. Počkej, kámo, počkej. Pavoučku, vyjebanej, zastrancená práce, vole. Tak. Dobrý, jsi mrtvej, blbečku. No, já mu to asi nemusím říkat vlastně.
Tak jo, co jsme našli tady? Kýtrka... Co? Nějaký klíč? Hej! Nějaký klíč. Klíč. Já úplně nevím, jestli se mi chce do zámku. Do prdele, vole. Počkat, tady jsem teda... Nešel. Tak, blbej pavoučku, vole. Hej, ale kurva... Já nevím, no tady jsem ale prošel, ty vole. Tak do prdele, kudy mám jít? Tady to taky nikam nevede. Tamhle to taky nikam nevede. Můžu otevřít dvířka? Nemůžu, do prdele. Jo, jasný, ty vole, tady... Nevadí. Ne. Počkat, tudy jsem prošel. Tudy jsem taky prošel. Tady byl ten... Jo, tady je nějaká cestička. Hele, ahoj. Dobrá. Jupi. Tak, a kam teď, ty vole? No, to je ale jenom zase tady... Nebo ne? Ty vole, kam mám jít, ty vole? No nic, no, tak tady budeme hledat. Budeme muset najít... nějakou cestičku. Tady to taky nerosekám, ty vole. Krucifix? Kdybych měl jít zpátky. Do prdele, ty seš kokot. Tak seš debil. Do prdele. Ty zasranej kreténe. Děkuju. Počkat, co to tamhle? Dok. Poison Omor, jo, ten zase nějaký ten. No, ale dám se podívat tak, že... 300... Ani hovno. Tady. 289, ty vole, já mám ale lepší. 230, tak ten beru. 58, škoda. Taky nic. Taky nic. Ty vole, 97. 21. No. Počkat. Go Edition, Armita, Earned. Ty vás získávám víc bodů, vole. Co mám tady za to? Yoka, Armita, Earned from Yokai, vole. Co je Yokai, vole? Píči, vole. Tohle je to samý. Ne, není. Vodní Armita Edition. A nebo tady. Gauge Edition. Ale zkusíme. Tohle. A tady to Life 20. Kurva. Počkej, co je tohleto? Living Weapon Attack Power. No, tak to asi úplně nechci, ty vole. Tak jo, díky. Ale kam mám jít, ty vole? Pořád jsem nezjistil, kam mám jít, vole. To je... If I follow... Hihihi, super, tak se směj, blbečku. Tak se směj, blbečku. Já, vole, nevím. Dopr... Kámo? Super. Vůbec nevím, co jsi říkal, ale to je jedno. Není to ten... Je to ten, vole, ale... Hej, takže já jsem se dostal jenom sem, abych ty vole zjistil, že jsem tady úplně zbytečně.
To tady fakt nic není. Já nevím, kam mám jít do prdele. OK, díky. Tyhle tohle v prdeli, vole. Tak počkat, tady je zase nějaký, jo, to jsem ale... Teď jsem zase zpátky, ty vole, do prdele. Já se z toho pobleju. Hej, kurva, kam... Já musím asi na druhou stranu, protože ty vole... Do prd... Ty vole... Tak asi... Asi tudy. Nope. Ty vole! Jak se tam mám kurva dostat, vole, do píči? No, tak to jsem zase, ty vole, se dostal někam... Prdele, vole, kreténi. Do prd! Tak seš kokot. Do prdele, ty čuráčku, vyjebanej. Ty vole. Hej, ty kreténe. Do prdele. Jdi do hejzdu, jdi do hejzdu! Piču si vyjebanej, no tak napíse. Už máš málo, ty blbečku. Už máš málo, blbečku. Tak seš ka... Tak seš čurák! Tak tohle jsem nečekal, ty vole, že mi sejme... Nebo že bude mít takovejhle... Do prdele, já nevím, kudy jsem se tam dostal, ty vole. Do piči, vole, jděte do hejzdu, vole, serete, kurva! Vole, já nevím. Ne, to není ono. Ty vole, nevím, kudy se tam mám dostat. Do prdele, zase zpátky. Nechci, kurva. Děkuju. No, teď nevím, jestli... Kudy jsem šel, ty vole. Jsi kokot. Hej, tak jdi do prdele. Já se posadu. Beru. Ale ty vole, nevím. Kudy jsem tam šel, ty vole, do prdele. Nebo kudy jsem se tam dostal. Tak seš debil. Díky. Já fakt nevím, už jsem se tam dostal do prdele. No, to je skvělý, vole. To je fakt skvělý, ty vole. To je bezva, vole. No nic. Já se tam úplně nechce, ty vole. Kudy jsem se tam... Ty ve, kde to bylo do prdele? Do prd... Jdi do hezdu, kreténe. Hej, ty kreténe. Ty debile, vole, vyjeba... Super, počkej. Jaký pičovně zas, ty vole. Tak, no, tohle sice jsem našel něco dalšího. Ale vlastně nevím, čemu mi to je, ty vole. Já se potřebuji dostat jinam, ty vole, do prdele. Dupr! To je skvělá bouchačka, tohleto. No nic, ale já, ty vole, jsem se ztratil tady. Hej, počkej, tohle jsem měl... Najdu tě. No tak, najdi ho. Tak, díky. Ty vole, kudy jsem tam šel, do prdele, vole? Co to? Ty kreténe. Ty jdem... Co to je za sračku? Ty debile, vole, vyjebanej. Seš kokot? Tak seš kokot. Tak, vole,
vyjebanej. Tak, díky. Ty piču. Sice nevím, co jsem to vzal, ale nejspíš to bude nějaká bouchačka. 101 kalhoty. Tak to berem. Počkat. Ty vole. Moment. Tak to byl kanón. Super. Ale já potřebuju ty vole se dostat někam do psí díry, vole, nevím vůbec. Jo, tady tudy to si to prči tuhni. Já to nezvládnu, vole. Já hlavně vůbec nevím kudy. Hej, můžu někam? To bylo ale někde? Tady. Ty vole, já nevím. Do píči, jo, hajzlu. Ty kreténe. Tak, blbečku. Ty vole, kudy se dostanu k tý... Hej, tak to mě poser, vole. Teď tady byla nějaká... Hej, tak to není možný. Ne, tady vím, že jsem ale byl. Pak jsem šel. Nevím kam. Tady je ta. Ne, jo, tady je ta. Počkat. Jo, tady jsem našel tu. Akorát nevím, jestli. Jo, dej to, vole, já nevím, jestli to bude fungovat, vole. Ale já se potřebuji dostat tam tomu mamrdovi, ty vole, skurvenýmu, vole, do píči. Kde je ten pošuk, vole, vyjebanej? Ne, tady nic není. Ty vole, kudy jsem se tam dostal do prdele? Ty vole, to je ten můj, vole, orientační nesmysl, vole. Ty vole, kam jsem, kurva, vole, odbočil do prdele? No nic, no, budu muset ty vole, nevím, ale já jsem se vrátil zpátky, no, já jsem se vracel zpátky, ty vole, ne. A pak jsem šel, ne, já jsem šel tudy. Super, vole, jak jsem na tom... Ne, to není on. Hej, já nevím, vole. Jo, to je tady ten pošuk. Ne, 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 počkej, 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 jdi do hajzlu, papoučku, vyjebanej. A tudy. Ne, to je zase prdala fix. Já už to nikdy nenajdu, vole. Já už tu cestu nikdy nenajdu. A to si myslím, že byla... ta správná cesta, vole. Respektive cesta dál, vole. Já vím, že tady si asi říkáte, vole, jaký jsem debil, vole, že si už jsem to 40krát prošel. Ale já prostě nevím, ty vole. Píči. Tady hlavně nemůžu dát ani... Já nevím, kolik jsem tam měl, ty vole, já si myslím, že těch bodů jsem tam měl hodně, vole. Ty vole, jak se tady kurva má člověk vyznat do piči. Ať jo, hezdu. Tady fakt... Hej, vole, já už fakt nevím. Tady jsem byl taky 40krát už, ty vole. Počkat, tady je ta... Ne. Tady...
To sem jsem se dostal, ale až potom, ne? Hej, vole, já fakt nevím. Já se fakt omlouvám, ale já jsem se ztratil. Ty vole, kde to je, do píči? No, tak si aspoň získáme nějaký bodíčky. Hej! Kreténe! Elixír, super. Tady to není, tyhle, tady jsem, jo počkat, moment. Ne, ty vešel jsem tudy, hej tam, jsem já vím, že jsem to prošel už 40krát tady tudy, ty vole. Ale já prostě nevím, kde je ten, kde je ta cesta, vole. Och jo, tak moment. Nebo že bych šel zpátky, úplně. To je blbost, ne? Tady tudy ale jsem určitě nešel, vole. Tady tudy jsem určitě nešel. Pak tady jsou, vole, jako tady je jediná cesta, vole. Nebo, ne, tady, nebo takhle, vole, mám jít. Nebo tamhle, vole. Jo, tudy. Počkat, vole, já se budu muset. Takže ne sem, ale semhle. Ty hajzle. Jdi do prdele. Měl být mrtvej, píču si. Tak. Tak, hele, ty sajrajte, vyjebane. Ty kreténe! Prdele! Počkej. Já potřebuji tady. Zkusíme, co to umí. Zkusíme, co ta bouchačka umí. Ty vám mám 45 000, jo. Do prdele, ne. Piči. Ty jsi kokot. Ty seš čurák, vole, já mám fakt 45 000. OK, jestli to teďko nenajdu, tak jsem píča, ale to je vedlejší. To prdele, zasraný pavouku. Hej, jestli mě sejme tenhle ten pavouk, tak se poseru. Tak, to znamená tudy, takhle a semhle. Jo. Hej, ale kde se... Ty vole. Díky. 46 000, ty vole, já bych si možná mohl vzít jeden bodík. Ty vole. Jako 46 000, to je prostě nádhera, vole. Tak, počkat, 36, ty vole, no, tak to dáme sem, 25. 10, 2, 1, staminu. Ty vole, to je hodně pěkný. 3, 2. Vezmem staminu. Asi jo, vole, vezmem staminu. 37,5. Zbylo mi 10. No. Do prdele, ten píčus, vole, tady prostě bude vlet po každý. Tam to jeden. Díky, počkej. Já bych možná, ty vole, nevím, jestli těch 11 dáme. Jo, dobrý, já musím sejmout tady toho pošuka vyjebanýho, vole. Počkat, tak teď už je to jedno. Ty kreténe, teď jsem uhnul! Tak, tady máš. Ty kre... Ty seš píčus, vole, proč jsi sem vlezl, vole, blbečku vyjebanej? Kokot. Tak pojď, čuráčku.
Pojď, čuráčku. Edle, blbečku. Ty debile! Hovno! To je zmrt, ty vole! Ach jo. Hej, tak hele, tohle je cíl, vole, pro tuhle epizodu. Tohle je cíl pro tuhle epizodu. Sejmou tohle toho mamrda, vole. To píči! Hej, ty seš taky kokot. Tak, kolik máme za tohle toho? 500. Super. Ty vám musím sejmout tohle toho mamrda, ty vole, abych mohl... Tak, kolik? 12. Musím zbavit tohohle pošuta vyjebanýho. Ne kokot, jo, hajzlu píču si. Díky, kreténe. Tak. Tady ale nic není. Jo, tady jsem viděl ty dveře zavřený, vyprcaný, vole, skurvený do píči. Ty vole, jenom stačí protáhnout tady ruku, ty kreténe. Tu prdele, debile vymrdanej. No nic, jdem na něj. Sice nevím, jestli se pak někam dostanu. OK. Ty čuráku, vole! Ty vole! Do prdele, ty seš čurák! Do píči, ty vole, zmrde skurvenej, vole. Jsem uhnul, vole. Ne, vole, ten tohle sejmu, vole, mrtku, vole, i kdyby to mělo tady trvat 40 hodin, vole. Tak, dělej pavoučku. Seru na tebe. Díky. Tak. Sejmu tohle mamrda, vole, protože... Tomu pak začne pomáhat zmrdovi, vole. Jsem v píči, vole. Jo, tam nemusím, vole, jenom prostě jsem si chtěl... Jo, prdele, kreténe. Ty čuráku! Tu prd! Další píčus, ty vole. Do pí... Hej vole, já na vás seru. Já na ty mrtky prostě seru. Ne vole, já musím. Ty vole, ty budeš kulit oči, vole, ještě víc, ještě sejmu ty zmrde, vole. No, možná, že budu kulit oči já, vole, protože ho nesej. Či to prdele, pavoučku, vyjebanej, zatracená práce, fix. Tak. Tak jo. Nevím, jestli to je ta cesta, ale tak jako nikudy jinudy nebo nic jiného jsem nenašel. Hej, to snad ne. Prdele, kreténe. Počkej, a kde jsi mi to zase... Do prdele. Jdi do hajzlu, píču si. Seru na tebe, kreténe. Já si dojdu sem. To je kokot. Ty to prdele. Čuráčku vyjebanej. Do píči, ty jsem měl, vole, staminu. Kurva, do pi... Ty de... Hej, vole, ten zmrt mě fakt sere, ty pičo, vole. Ale já ho prostě zabiju, vole. Já ho prostě zabiju, i kdyby mě to mělo stát, vole. Všechny poslední, vole, kousíčky mých nervů vymrdanejch, vole. Pavoučku, jdi do prdele, sereš mě, pičo. Nemusíš tady, vole, už se vůbec obtěžovat, kreténe. Tak. Dobrý. Tak, aspoň, že jak jsem na tom. 16 000. Ty vole, co kdybych? No, zkusíme. Tak. Prostě nejde, ty vole, tenhle ten píčus. Ty vole, 1200! Do prdele. Ty seš čuráček.
Pojď, blbečko. Hej, ty vole, to není možný, do prdele, ti to. Ty seš čurák, vole. Hej, vole, nevím, vole, já si jdu dát, vole, no, ne, jdu si dát, vole, ale... Ty vole, tenhle pavouček, vole. Díky. Tak. Já nevím, jestli jako, počkat, kolik mám, ty vole, co je tady, vole, za píčovinu zas. Tak, kolik máme? Bude nějakých 18. Bych možná měl zkusit ty vole silnou ránu. Ty čuráku. Ty jsi dement, vole. Ty jsi fakt dement, vole. No nic, kde seš, píčo si. Tak, hele, zkusíme to. Zkusíme to i tak, vole. Ty sračko. Hovno, vole. Vole, kolik mu ubírám, vole, hovno. Ty zmrde, skurvenej. Ty sajrajte. Teď už mi neutečeš. Ty zmr... je dole, ten pičus je dole, vole. Tak, sice vůbec nevím, jako... Co teď? Ty ve, měl jsem fakt jako... v gatích, vole. Ale hovno, takhle. Tak, já si jdu teda... Já doufám, že tam nebude... Počkat, kolik mám? Jeden, vole, takže to bude, no, vole, já si tady pomodlím. 37, dáme to ty vole z tohohle toho, počkat, 258, ty vole, to je mi hovnu, vole, 500, no, 500, tady 200, další, hele, tisícovku, no, zatím to necháme bejt, hele, já jsem si zatím vzal, ty vole, já doufám, že se tam neobjeví, vole, znova, pavoučku, jdi do hajzlu, už, vole. Ty vole, umřel si už tolikrát, vole, že by se tady už neměl zjevovat, vole, ale je tak jako proti gustu, když se ti to líbí. Tak, tady vezmeme tohohle pošuká. Tak, a už tam není blbeček. Tak. Dobrý. Berem. Já nevím, jestli tady... Ale něco tady najdu. Ano, Nobunaga no koto da. Yōsha naku onna kodomo ni made te o dashi kanenu. Ikkoku no hayaku shika no anagura ni hitsumaseneba. Prčic, vole, pavoučku, vyjebanej. Já jsem chtěl jenom bedínku. Vy se tam takhle blbě, vole, stojíte, vole, kreteni. Hovno, hovno, hovno. Dobrý, tak. Jak říkám, nevím, vole, kam jdu. Chtělo by to ale ty vole nějakou... Tupič! Co to? Ty hajzle zasranej. Hej, to ty, co se fakt málem posral, vole. OK. Tupič! To se zám... Ty vole... Hej, to je tak vyp... ty pičo! Ty vole, to moje nervy, vole! Ty vole! OK, no, tak hold. Do piči, pavoučku, vyjebanej, už jdi do hajzu. Už mě to nebavíš, vole. Už je to ohraný, kámo. Spokojenej. Ty vole. Tak tady ty vole to nedám, ale... Kreténe, do prčic. Dobrý. Tak, ale já potřebuji ty vole, no, tak to je super, vole. No tak,
Děkuju. Tak, OK. Tak, a teď teda budu muset... Jo, tady už to nepotřebujeme, vole, ty vajíčka tady necháme bejt, ale tady kde seš čuráčku? Kde seš ty čuráčku? Tamhle je píčus, vole, vyjebaná. Počkej, ne, na to si nebudem plácat, vole, bouchat. Ty vole! Tak, hajzle zasranej. Děkuju, píčusy. Tak, kde pak jsou další? Tady byli. Ty vole, tam jsou dva zmrdi, vole. Ty seš kokot. No tak. Jdi do hajzlu. Ty hajzle, jeden zatracenej. Tak, děkuju, beru, vypadni. Hej, může tady být třeba ten, vole, modlitební. Do pr... Já bych rád ty vole... Hej, počkej, zpátky. Víš co, jdi do hajzlu. To nevím jestli, ale tohle beru. Ty vole, nevím co to je, ale... Určitě to... Něco bude. A tady je nic. Tady ne... Jo, počkej. Ty vole. Děláš si srandu. Počkat, tudy jsem přišel. Takže tam je... Hovno. Ty vole, takže já jdu zase zpátky, jenom proto, abych... No nic, já si asi zaběhnu teda, když už jsem tady. Když, nebo respektive ne, když už jsem tady, ale když jsem jako zpátky venku a mám možnost jít jako k tomu. Protože stejně, pak bych šel tady na druhou stranu, nebo tady to prolít druhou stranu. Takže si jdu vylepšit levlík. Vylepšíme si levlík, počkat, co to tady, co se to tady třpití? Tak, vylepšíme si levlík. Moment, no to je jedno, vole, dáme tam, počkej, jo, tady to, tak. 231, nějakou, tady vole, hele, tohle to můžem vyhodit. Kabuto, beru, vyhazuju, díky za elixír. Kolikže potřebuji, 37,5, jo. Počkat, hele, já mám teda bouchačku, 255 a 321. Počkej, proč teda nemám místo tohleto, ty vole? Jo, beru. Tohle taky. Jak jsem na tom? 37 potřebuju, jo? 242. Proč nemám tohle, ty vole, 293? Ty vole, to si budu muset, ty vole... Díky, 35, ty vole, potřebuji ještě kolik, vole. Tak, tohle taky můžu dát do prdele, díky. Fajn kanon, to bych mohl, ty vole, 37, počkat, 37,5. To prčic, vole, takže ještě pár stoveček. Tak, 60, 72, takže tohle můžem. Díky. A počkat, já potřebuju 155, jo. To bude, takhle to je úžasný. Takhle to je úžasný, protože když ztratím tyhle dva. Hm. 15, 2, 2. Já to dám asi. To je jasný, to jde sem, vole. Jako to sílu tyhle teďko asi nemá smysl. Hele, máme dva bodíky. Takže paráda. Pavoučku, vole, promiň, budu tě muset znovu zabít. Tak, doufám, že jsi to užil náramně. A já jdu teda se podívat, ale tady toho sejmu, protože to je prostě otravná piča, vole. Moment, já jsem chtěl ještě něco udělat, vole, za prvý. Tohleto a dát si tohle, vole, protože 399, 435, ty mám ještě lepší tohle, ty vole. No nic, vezmeme dvě bouchačky takovýhle.
Tak, jak jsme na tom? 140. Beru. Počkat. Tak. Co tady? 101. Nechci. 70. Hele, nový bodky. Díky. Tak, paráda. A jdeme... Jo, počkat. Tady dolů. Tady dolů. A projdeme teda tuhle tu část. To je divný. Ta nějaká pičovina. Hej, ale... Hej, moment, ty vole, tady nic není do prdele. Dík. Takže já fakt musím do... To snad ne. A jako, co mám dělat teda dole, ty vole, v tom... Co mám dělat v tom... v tomhletom podzemí, ty vole? To piče, ty vole! To je kunda, vole. To jsi nezapomněl. Jsem spíš si nevěděl, že už jsem tak daleko, vole. Nebo že už to bude... Ty vole, čuráci, zasraní. Tak pojď, blbečku. Ty kreténe! Děkuju. Tak, OK. Počkat, zkusíme to takhle. Já nevím, jestli... Haha, blbečku, nemusím si plácat ty šípy, nebo náboj, do prdí! Hej, ale já nevím... Já bych potřeboval jasnozření, vole. Nebo jasnozřivost. Ze Skyrimu. Dobře, ta... Ty ve, taka mám jí do prdele, vole. Hej, tady fakt jako, ale... No tamhle mám nějakou cestu, nebo ne cestu, tamhle jako někudy... Tudy jsem ale přišel, ty vole. Jakým způsobem? Není tady zase nějaká, vole, píčovina, vole, která mě tady nepustí dál. Počkat, tady. To je píčovina, vole. Hej, to si děláte prdel, vole. Já tady ale tudy přijdu... Úplně, vole, nebo vylezu ven. Hej, to si děláš srandu, ty vole. Takže k čemu jsem tady šel, vole? Nebo respektive k čemu tohle to všechno bylo, vole? Tady nic není, ty vole. Nebo jestli jako... Tak můžem zkusit, no. Čurák, vole. Nedomens, vole. Jdi do prdele! Zmrde, neskud... Piča, vole. Ale dostal jsem armor, vole. Super, berem. Tak. Ale... Hej, vole, ta kurva do prdele, co... Já nevím, vole. Tak tady jsem ztracený, protože tady fakt jako nevím, kudy, kam mám jít, vole. Bo tady taky ne. Tady to nějak... Ty ve, tak jako ale do prdele. Tady spadnu, to nemá smysl. Ty ve, to bylo jenom kvůli... No to snad ne. To snad ne. Ty vole, tak já fakt nevím. Kam mám teda jít? Nebo jestli se mi to nějak jako otevřelo? To je blbost.
Super, vole. Ale... kudy bych se tam měl dostat, ty vole? No, to je v prdeli. Tak počkat, tak zkusíme. No, zkusíme, ty vole, tudy jako se nikam nedostanu. Nebo jestli to teda není přes tu, třeba. Jestli to třeba nebude přes... přes nějakou... počkat, tady nějakou, buď to nějakou skrýž. Nebo ne skrýž, jako cestou. Nebo to snad ne. Ta píče, zrovna tady je pavouček. Přes nějakou tu pavučinu, ale... to jsem tady taky nenašel. Ty hajzle, vole. Ty vole, zasloup se slova, skovat, jo, blbečku. Ale... není tady. Seš debil. Tak, vem to. Hej, tady tudy taky ne. Tamhle jsem asi, ty vole, nebyl. Hej, já fakt nevím, kudy, ty vole. Jediný, co se mi... no počkat. Jo, tady přes nějakou tu pavučinu, kterou jako... nevím, jestli uvidíš v každý... počkat, ale to jdu zase zpátky, ty vole. No. Já se musím dostat... jako tamhle, ale... no tak tam ty dveře, ale jakým způsobem se k ním dostanu, ty vole? Tady tudy to nepůjde. Ty vole, já fakt nevím. Počkat, tady... tady nějaký pošuk malej, mrňavej, tak to... s tím si pokecáme. Ale tady mi to nic nedá, ty vole. Nebo jo? To můžem někde něco najít. Ne. No to jde to do prdele, ty vole. Tak to asi, ty vole. Jak se dostat tamhle, ty vole, do píči? No nic, já jdu asi, ty vole, tady někde hledat cestu a... možná za 1000 let se uvidíme. Protože tohle nemá smysl. Tady jako skákat nebudu dolů. Tudy taky ne. Čekal jsem teda jako trošku víc než jenom... ale nechci, vole. Čekal jsem trošku víc, ty vole, od tohohle toho místa. Já fakt nevím. Jestli se mám vrátit, ty vole. Ale to je blbost. Já musím tudy, ale jakým způsobem otevřu ty dveře, vole? Nebo jakým způsobem se dostanu, ty vole, nějakou mapu by to chtělo. Nějak si vizualizovat. Ale to jsem... tam jsem se taky nedostal. Nějakým způsobem tudy. 61. No, tak si dáme ještě tady, vole, jeden souboj a mrdám na to. Protože fakt nevím, kudy. Ty čuráčku! Vedle, blbečku. Pohaj s lupavou se tam přichodit, ne vole. Já se poseru, vole. Já se z toho poseru. Vypadni. Já se z toho kost.
Hej, jak jsi mě mohl trefit, píčo? Vrdele, vedle, blbečku. Tak, tady máš ty sračko. To je kokot. Nasrat. No tak. Ty to kokot je vrdelej. Hovno. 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 Díky, vole, blbečku. No nic, já jdu tady hledat teda to, co bych mohl dělat. Nebo respektive, kudy mám jít. A nejspíš, co se příště, no. Dál, snad se dostanu dál příště. Tak jo, díky moc. Mějte se a u příští epizody servus. A nezapomeň, jsi můj nejlepší fanoušek.